Díky, Dřevorubče. Rychlá práce jako vždy. Jo. To děláš s touhle tupou sekerou? Nebolí tě z ní už ruce? Není tupá. No, ale lepší by se hodila, ne? Nemám důvod si kupovat jinou. Navíc, tahle sekera pro mě znamená víc než kterákoliv jiná. Dobře, chápu. Tady máš za práci. Příští pondělí budu potřebovat další. Zvládneš to do pondělí? Zase plnej kočár? To by šlo. Budu s ním počítat. Viděl jsem, že se na tebe můžu spolehnout. No jo. Vždyť jo. Prej tupa. Co on o tom může vědět? Ještě dřevo pro kováře. Co se to tady sakra děje? Dřevorubče, už jsem se lekl. Rovnou jsi mi to naskládal do kčáru? Věděl jsem, kam ti to mám dát, tak jsem to naložil sem. Tohle mám na doma, ale díky, víš jak to bývá, jsem celý den tady a doma nemá kdo sekat dříví. Jo, oh, chápu. Jak si to sem přivezl? No, v tom kočáře přeci. To jo, ale kde máš koně? A vlastně, no, budeš si asi muset nějaký půjčit, abys to dřevo odsud dostal. Ale jak si to sem dostal ty? Táhnul jsem. No co mě? Víš dál, nekoukej na něj. Tak, mám dneska zase pokoj. Otče! Co je zase? Já jsem syn handlíře. Fakt? Mám vám něco vyřídit. No, já slyším i takhle. Ukradli vám koně.
Co? Tati, už jde. Měj srdce. Kdo to byl? Princ Arnoš z Hamberka. Přijel jsem s těmi holomkama a chtěli koně. Odkdy tady šmejdějí lidi z Hamberka? To si musel dát toho mýho. Dneska už mi žádný nepřivezli, no, neměl jsem jim co dát, prostě si vzali toho tvého, přísahám. Do prdele práce. Dej mi nějakýho koně. Už mi žádný nezbyli, zůstal mi jenom ten můj. To postačí. Chlapče, kudy jeli? Na Šemperk, tudy. Počkej, dřevorubče, co chceš dělat? Počkej, dřevorubče, to... To nesmíš. Zbytek skupiny bude rozhodně rád. Chtěl to konečně lepší než to, co prodává handlíř u nás. Přijeli jsme na Střechoních, vrátíme se šesti. Úžasná práce, princi. Co ale s těmi penězi, co vám král na ty koně dal? Hoši, dneska se ožereme. To zní dobře. Toho, co mám uvázaného k té staré kobyle, si zabírám. Líbí se mi. Ten, na který jsem já jel, mě vůbec neposlouchá. Měl jsem normálně jet na tom svým a vykašlat se na to. To jste měli. A ty jsi kdo? Páni... Podívejte se na něj, kluci. Co to máš tak si chtě? Toho černýho koně si beru. Je můj. Nezaplatili jste za něj. Tak, na to bych se rád. A dost! Řeknu vám to takhle. Teď si vezmu svého koně. Zavěsím za něj toho, na kterým jsem přijel a odjedu. Vy mi v tom nebudete nějak bránit, nebo kromě vaší pýchy budete polikat i vaše zuby. To je to, ty obludo? Ty víš, co máš dělat. Tohle. Tohle nemá cenu. Jel si toho koně a zmizmi z očí. Správná. Co to pro pána boha bylo? Letěl jsem jak hadrovej panák. Jedeme pro ostatní. Princi? Co chcete? Jedeme pro ostatní. Mohl se zabít. To jsem mohl. A neudělal jsi to? Ne, neudělal. Proč ne? Už je to tak strašně dlouho. A co je ti pár let? Jsi nesmrtelný. Zabíjel se pro nebo důležitější. K čemu jsi nějaký princ? Tohle už nedělám. Je nevychovaný. Nemůže za to. To ti dříve nevadilo.
Ty? Svým způsobem si sám dovodil zralosti. Bez sebe by jeho rudu tahle půda ani nepatřila. Mohl bys aspoň na chvíli sklapnout. Rád bych se vyspal. Však ty, že se dáš na maslo. Dřevorubec se asi vrací s koněma. Co? Ne, těch koní je nějak moc, to nebude on. Musíš se schovat. Aspoň si mě nechal se v klidu vyspat. Potřeboval si to. Dlouhou dobu ti totiž klidného spánku nedá. O čem to zase mluvíš? Videožasto. Co se děje, tati? Arnoš, jde zpátky. Co chce? Proč mám jít sem? Má monokl. Dřevorubec našel špatného člověka. Už se pomalu stává. To si mě nemohlo probudit. Jak jsem říkal, potřeboval si to. Stárneš. Dříve by si bez spánku vydržel i dny? Co se asi stalo? Jen se nenechávám ovládat vztekem. No právě. Už nejsi takový, jako jsi byl. Tvůj žádal ještě nevyhasl. Co by asi stačilo k tomu, aby si byl jako dřív? Zůstaň tady. Pošli tady na dřevorubce. Co když ho Arnoš zabil? Počkej tady na něj. Co? Otče! Otče, prosím! Myslím, že by přeci jen tolik nestačil. Drž hubu. No. A když mu tam koně ušel, jen kdyby si ho mohl přezít. O čem to z... Ne. Ty jsi prostě musel bojovat zpátky, že? Stáje! Bojoval jsi statečně. Doufám, že aspoň ty najdeš klidu. Enriku. Tak tohle po mně chtěl. Já to věděl. Jsi v pořádku? Táta! Kde je táta? Už je po všem. Počkej tady. Ale já... Počkej tady! Tak tohle jsi chtěl? Čekal jsem to už. Skoro to s tebou ani nem? Ten kluk potřebuje do bezpečí. Potom až budu přemýšlet, co dál. O, jak šlepěte. Myslíš si, že znovu ukážeš zabět celýho? I ty nevím?
ženy i děti? Tyhle dny jsou pryč! Toho kluka ale nemůžu nechat bez rozuzlení! To máš rád? Co jsi se dělá si mocenstvo jako ty? Musíš to přece udělat za něj! Chlapce odvedu do nejbližší vesnice. Zařídím mu žití a pak... A pak? Pak Arnoš zaplatí. Chlapče... Zabili ho! Pojď. Už se stmívá. Tudy obejdeme Schönberg. Chápu, že se bojíš. Kde jsi byl? Já... Spal jsem. Jel jsem, rozhodl jsem se, že pojedu delší trasou a nazbírám ještě jablka. Táta věděl, že jsi naživu. Jak to mohl vědět? Věděl to, protože mě znal. Vždyť jste si ani neříkali jménem, pořád samej dřevorubec a handlíř. Lidem po našich jménech nic není. Stačí jim, že vykonáváme práci. Takže nikdo z vesnice opravdu neznal tvé jméno? Tvůj otec ano. A co zbytek? Ani nikdo, kdo si od tebe kupoval? To ne. A můžu já? K čemu by ti to bylo? Abych věděl, jak ti mám říkat. Jak jsi mi říkal doteď? Dřevorubec. Takže mi máš, jak říkat.